зараз бачила то, що там було таке, як я там написала. То було невинні, то було. Ні, ти. Seš nahoře, Kajo, super. Teď jenom skoč. Mám jenom skočit? Běž na kraj a skoč. Nedrž se za to lano. Je, pán tě chytí. Nesmí. Ty vogo, ona to dala. Kájo, to byl masakr teda. Tak kdo další? Ty jo, ty jsi to dala. Mami. Super. Kájo, no super. Jo, to mě trošku zadlouhá někuchy.